Zdravím! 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 Zdraví vás Vlkodlakt. A Quarter. A tohoto je další video. Z naší vánoční série 2016. Máme tu 25. prosince. A my jsme se rozhodli, že prodloužíme letos vánoční sérii. O dva vánoční svátky, což je 25-26. Takže ještě nekončíme a dneska si zahrajeme minihru Block Party na serveru hive.mc. Jo. Takže jdeme oslavit ty Vánoce tím, že si zatancujeme. Já chci včelku. Šestku. Ne, dvanáctka. Jelej. Sem dám. Jo, tady. Jaký. Jak se jmenoval ten song jenom? Jak se jmenoval ten song? No, ten, co ty máme nejradši. Razor Sharp. Tyjo. Tady. Já ti ho odvolím teda, abys ho slyšel. Když to neslyšíte, počkej, jak to, že to? Jo, tady. Mě to neuslyšíte, protože nemám puštěný jukebox kvůli právům na YouTube. YouTube letos někdy strašně moc krámoval. Vymazal všechno, kde byla nějaká hudba, takže bohužel. No. 3, 2, 1. Začínáme. Těvaj, to nehraje. To je krám. To si já srandu. Ale tak já to kvůli tobě prohraju a dáme ještě jednu. Když to podělám. Jo? Jo. Yeah. OK. Takže back to hub. A dáme si... 10. Tam to rychle stoupá. Tak to nevím, jestli to stihnu. Dělej! Jo, stihl to. Dobrý! Dobře ty. Dobře já. Dobře tvoje mama. A tvoje mama. Hele, když jsou ty Vánoce, to takhle si zaspívat. Ne, a to takhle si na Pivsona. Pivsona? Já ti budu nabízet Pivsona, budu dělat DJ. A pojďte si na Pivsona, Vánoce, Vánoce, Pivsonový. Já mám velikou žízeň. Po roce Vánoce, Pivsonový. Šťastné a napíse, tady máš Pivsona. A.K.A. Já jsi kofolu. To spíš vypadá, jako když se do toho někdo vysral. To je čep, jo. Tak, dej mi barvu, Cyan. Clay. Oh. O sakra. Kde je růžová? Kde je pink? To si děláš srandu! No tak to byla druhá rychlá hra. Back to hub. Dáme si 11. Jo, dělej. A da. Tady. Běž pryč, tady já míchám drinky, tak papa. Dáte si pivo, ano, jedno pivo. Ano, dejte si pivo. A Vánoce, Pivsonový, šťastné a veselé. Po roce Vánoce, Pivsonový, já mám strašnou žízeň, tak se napij, ej.
Proč jen kola nechutná mi, mám radši tohodle pivo, já mám taky malou chuť na pivečko, tak si taky ochutnáme jeden velký rumíček, dvochutnáme taky malej, taky slivovičku. O Vánoce, Vánoce ochlástaný, šťastné a veselé, po roce Vánoce, Vánoce ochlástaný, tak si dej to pivo. Mlátí tvozeč, to je blb. Dělej, hrajem. Než to dost prohraješ na první, jo? Kvotr mě slyší, akorát vy ho neslyšíte. O, ono to bouchlo. O. Poprvé, co jsem nevypadl v prvním kole. No, počkej, vlastně ne. Po druhém kole, oranžová. Ještě jsem nevypadl, je to dobrý. O, oh, purple. Někdo spadl a já to nebyl. White. White! Mám to. Oh. White. Tady. To bylo nějaký moc jednoduchý. Orange. To je tady hodně krát. Oh. Red. Red! Pink. To nevidím! Fuj. Ale jsem to prohrál. Ouuu. Jo jo. Kvotr umřel. Chudínka. Oh. Jo, jasně. Return to hub. Dva. Dobře ty. Do svého mixážního pultíku. A co si dáme teďka za song, dámy a pánové, dáme si nějaký song, dáme si třeba, jo, 3, 2, 1, teď, a rumíček, rumíček, kdo pak na něj má chuť, kašpárek maličký nebo kvotří kluk, ej, rumíček, rumíček, kdo pak na něj má chuť, kvotří malý klučínek, dej si pivečko. Ej, ja ra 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 ta ra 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 ta ra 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 ta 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 ej, ja ra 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 ej, ta ra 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 ej, ta ra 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 ta ta ra ta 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 ej. Orange. Hele, kvotře, měl bys přestat hrát tichýho brouka. Ježišmarja, jak to nestih. Stihl jsem to. Jen tak tak, ale stihl jsem to. Slyšel jsem tě, nebo? Oh.
začíná to být nevtipné, když to všichni vyhrávají. Ula. Oh. Light blue? Light blue? Jo, jo. Je to obří kruk. Yellow. Pink. Oh. Lime. Začíná to být rychlý. Kian. Oh. No, konečně se to trošku pročistilo. Oh, to je blb. Skočil dolů. To je konečná. Vyhráli jsme! Vyhráli jsme! Kotře, dáme si 12. Kotře! Jsi hluchý? Asi jo. Jo! Jo. Konečně. Jsi mě trestal nebo co za toho kvotří kluk? Cože? Ty jsi to neslyšel, jak jsem tady kdákal. Ne. Tak to si pak pust. O sakra. Píval jsem rumíček, rumíček, kdo pak na něj má chuť? Kašpárek maličký nebo kvotří kluk? A jsi Coca-Colku? To je hovno, to si dám Pipsona. Pipsona. Ajajajaj. Teď si zaspíváme. O, bum, bum, meďa, meďa, bum, bum, meďa, meďa. To teď tůleš motorku nebo co? Ne. To je můj mixážní pultík. Pojď mi taky něco namíchat, teď tady jsem blbej jenom já. No, tak konec. Tak 3, 2, 1, čus! Eklipse. Graj. Kde je tady sakra hnědá? To je šedá. Už jsou všichni na jednom bloku. Yellow. Cheats. Červená. Já ji nevidím! Jo, mám ji! Oh, jak to nestíš? Cík jsem to. Blue. Tady ten šéfik je cheater, kámo. Tak určitě. Tak schválně to spadne dřív. Pink. Sakra! Spadně to někdo už. Chceme sádlo máslo. To by si chtěl. Ups! Ohohoho, první. Tady umřel Ghast. Oh, už to začíná, už to začíná. Green. Oh. Yellow. T-
Ty jo, už by mohli taky vypadnout někde. Jo, už by mohli spadnout. Broven. Jsou nějaký dobrý borci. Ty! Šedá? Ne! Takže prohráli jsme a já bych tenhle ten díl už pro dnešek ukončil. No. Takže my se na vás s Kvotrem těšíme u příštího posledního vánočního videa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte tu zanechat like. Pokud se vám video nelíbilo, nezapomeňte tu zanechat dislike. A pokud chcete vidět další videa, jak poslední vánoční video nebo vánoční videa, co jsem řekl blbě, pokud poslední vánoční video nebo videa v dalším roce 2017, nebo nezapomeňte tu zanechat odběr. A my se na vás těšíme a i já se na vás těším u dalšího příštího videa. Mějte se hezky a... Nazdar! Čest! Paninko!